Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. Jdeme opět na Scientology, nějaký zajímavý drby o celebritách. Já tenhle ten cyklus dělám hlavně proto, abyste si uvědomili, jak rozsáhlá Scientologie je. A to ne proto, abyste jako Markus šířili na Instagramu, že vládnou světu tajné společenství, jenom kvůli tomu, že Biden je americký prezident. Ale spíš kvůli tomu, abyste si uvědomili, že Scientologie reálně je věc, důležitá věc, že spousta lidí do ní bylo zapojeno, mělo o ní zájem. A já, když jsem to nedávno někomu vyprávěl, tak říkal, tyjo, co to je teda za sektu, že jako tam každý takhle spadne? A já jsem říkal, jako to není tím, že to je tak nebezpečná sekta, že tam každá celebrita spadne nebo každý člověk. To je o tom, že to je organizace, která kromě toho, že má jaký negativní rysy, má taky poměrně zajímavou nauku, která pochopitelně tyhle ty jedince, umělce a rankoho všeho prostě zajímala. Každý člověk má traumata a chce vyzkoušet nějakou alternativní psychoterapii občas. Jo. No, myslím, že většina lidí. Každýho zajímá, nebo většina z těch umělců zajímá třeba náboženství a Scientology je jedno z takových, řekněme, jako ateističtějších náboženství, kde jako neucíváte konkrétního boha, ale pracujete na svém self-improvementu. Jo. Těch prostě aspektů, které jsou na tom lákavé, je spoustu. Takže to je důvod, proč vám chci vysvětlit, jak se někteří známí lidé dostali do Scientologie a taky proč třeba odešli. No a dneska jdeme na Breda Pitta. To byl zase docela takový šok, když jsem zjistil, že byl zapletený do Scientologie. Většina článků, který se toho týkají na webu, jsou z poměrně nedávné doby. Možná víte, že vznikla kauza, soudní kauza, kde Angelina Jolie obvinila Breda Pitta z nějakých jako násilností a tak dál. Já se do toho nebudu pouštět, protože to za prvý nemám prozkoumaný, i když na to mám plus minus nějaký názor. Ale není to hlavně v tomhletom směru důležitý. Důležitý je, že díky této kauze se hrabali hrozně lidi v Bredově minulosti a vypátrali i nějaký napojení na Scientologii. Ty napojení opět nejsou kompletní. Mě to fascinuje, že vždycky, jako málo u kterého z těch slavných osobností, kromě Cruise a těch jako veřejných, se povede novinářům dohledat reálnou časovou posloupnost toho. Třeba v případě Breda Pitta většina lidí poukazuje na to, že vlastně chodil, nebo dokonce si vzal, jo, asi dokonce byl ženatej s Juliet Lewisovou, která je od dětství scientoložkou. Se narodila do scientologické rodiny a je prostě, já myslím, že doteďka, myslím si, že až nedávno něco jako řekla nebo ne kritický, ale řekla, že jo, nejsem úplně scientoložko, ale jako je. A je hodně silná. Když se s ním Brad Pitt seznámil, tak ho údajně dovedla do centra. Existují opět svědectví z různých těch zaměstnanců, kteří pracovali pro scientologii a třeba nedávno utekli, kdy vyprávěli, jak, myslím si, že Brad Pitt zrovna procházel Purifem a dalšíma procesama v Portlandu, tam v Sea Orgu, aby to nebylo tak nápadný, aby to nebylo v Celebrity Center, kde procházel třeba naopak tím vlastně Michael Jackson. Je jasný, že Juliet Lewisová ho tam k tomu přivedla, jo. Oni se vlastně později rozvedli a není úplně jasný kvůli čemu, ale myslím si, že v tom Scientologie hrála výraznou roli. Co ale dost často lidi opomíjejí, je, že úplně ve stejné době, já jsem teda mimochodem Breda Pitta našel i v té scientologické databázi, jo, je tam dokonce, prostě má tam záznam zase, myslím si, že to začíná okolo roku 93, pokračuje to do 94. Myslím, že tyhle ty roky tam jsou. A může to být trošku jako spožděný, ale je tam zajímavá jako coincidence a to, že zrovna v tuhletý době je natáčený a vychází film, kdy Brad Pitt spolupracoval právě s Tomem Cruisem. Já vůbec nepochybuju, že to tam zase byla nějaká návaznost. Protože interview s upírem je vlastně způsob, je vlastně určitý převyprávění toho, jak Tom Cruise zasvěcuje Breda Pitta do tajemství nějakého jako nadčlověčenství, ačkoliv temného. Jako odlišným způsobem. Ale myslím si, že to jako všechno hraje roli, protože přesně ve stejné době, kdy vlastně Brad Pitt končí se Scientologií, tak to je taky po tomto filmu, kdy už nechce s Cruisem se stýkat ani s ním nic natáčet a je to taky v době, kdy se rozvádí s Juliet Lewisovou, která zůstala scientoložkou. Takže tam je nějak jako ta základní návaznost. Víme, že tam teda byl, on uvádí 3 roky, mně to ve skutečnosti z těch pozorování vychází, že asi tam chodil trošku delší dobu, možná 4 roky,
Ale to jako asi už nehraje zas takovou roli. Důležitý je, že odešel, nikdy se veřejně přímo nevyjádřil nějak jako moc proti scientologii, což je pochopitelný, protože na něj mají samozřejmě z auditingu nějaký informace. Jinak s tou Juliet Lewisovou to si můžete být jistý, že ona to takhle dělala. Další osoba, kterou přivedla, byl jiný slavný herec. Totiž v době, kdy s ním natáčela film, což je Gilberta Grape, tak možná už víte, jaký herec to je, já to když tak nechám, jako můžete si tipovat do příště, napište mi do komentářů, na tom hraje víc slavných herců. No, takže Juliet Lewisová, stejně jako většina žen, celebrit, který jsou ve scientologii, mají za úkol tohleto přivádět vlastně ty lidi. Brad Pitt, jo, ještě skvělá příhoda. Brad Pitt teda procházel Purifem, víme záznam, že byl celý měsíc tam, každý den, že jo, pětihodinový seance. A to ještě zvládal, jo. Zhubnul hodně a tak dál, přitom byl to náročný. Ale potom přišly ty tréninky, kde třeba vás cvičí, že vás strašně uráží a křičí na vás do toho, šikanují vás a tak dál. Vy to musíte vydržet a jako vůbec se jako nechvět ani se nepohnout, nějak nereagovat. No a po tom, co chodil tam už dlouho na všelijaký ty cvičení, už toho měl fakt strašně plný zuby, řekli mu něco jako, co vlastně vytahli soukromí nějaký jako špínu právě z jeho vztahu s Juliet Lewisovou, tak ona nejspíš při auditingu řekla něco z jejich soukromí jako intimního sexuálního života a oni to schválně proti němu použili, aby viděli, jestli na to reaguje. Jo. Takže to se prej hrozně naštval a odešel. Vůbec se nedivím. A už se nikdy ke scientologii nevrátil. Teď jsem se tak jako zamrzl, protože jsem přemýšlel, jakým způsobem vám to naservírovat, ale bude to taková jako upoutávka na příští díl. A to, že vlastně po tom, co od scientologu odešel, tak nějakou dobu neměl starosti se scientologií. A ty starosti přišly právě až v době, kdy začala Angelina Jolie koketovat se scientologií. A jemu to začalo hodně vadit. A to je takový teaser na příští díl, protože kromě toho herce, se kterým je spojená teda Juliet Lewisová, tak budu natáčet video právě i o této zajímavé spojitosti. Mě to fakt fascinuje jeden příběh za druhým a to, jak jsou vlastně skrytý, jak si to člověk neuvědomí. Já jsem nedávno pro svého kamaráda zjistil jako jiný hudebníky. Jinak no, já vám to radši nebudu říkat, jo, ale já jsem si skoro jistý, že prakticky každá celebrita někdy byla v životě v Hollywoodu, teda pozvaná na scientologický sezení. Některé z těch celebrit naštěstí s tím nechtějí mít nic společného, nebo s tím mají špatné zkušenosti a snaží se to vysvětlovat i ostatním, ale většinou si na to musí ti jedinci přijít sami. No tak jo, já vás nebudu už dál natahovat, jdu rovnou natočit to další video o dalším herci, abyste ho měli co nejdřív a těším se na vás příště.